Má krásný opatra. To je lou? Vidíš to byl. Vrchníte staré jako. No a jaký lepší jo, chytečka, vovaničky, Vytáh žraloka. Pěknýho. Pěkného kapříčka. A je docela vypasený, člověče. No, ale jak se krope. Trošku ve stresu z tebe. No. Škoda, že nejde dělat fotku. Počkej. Já tě vezmu svým. Děláme pořádnou fotografii. Šup. Dobrý jo. Můžeš. Takže ho pustíme. Teď uvidíme, jestli tam Tonda zajede s ním. Pošli babičku, nějakou 15 Super. Jedu. Zamávám mu Ještě nejede, Tondo, ještě nejede. Šípni, třeba pojede. To je závod, kdo dřív vymezne. A kdybyste byli co k čemu hoši, tak se vezmete holinky a jde to vystřídat. Moje holinky má Tonda. Pepa Valíček, to jsou nervy. A Michal píše. Tonda bude jak Mr. Bean, když vylez z té schránky, jak je vohlej. Jo, šít. Projezd si teda se musí trpět. A další důkaz, že jde vytáhnout i bez broďáku, jo? Protože já jsem ho vyháčkoval, mohl jsem ho rovnou pustit, nebo ne rovnou, ale kdybych měl holinky, tak ho chytnu za ocas a rozdejchám moji holinkách. Nepotřebuji žádný broďáky. Sem tam musí vodu do žaber, přesně. Že ono se tady rozvířuje ten bordel, vole. To natáhne ty kilometry. Trošku prodloužíme. Hele, záběr na druhý. To jsem do toho kopnul. Tak jo, dobrý. Tak se do bivaku jde mu umět dýchání. A já když tak po 10. přijdu vystřídat. Ty vole, mě zabou už ruce. Kdo tady má holinu? Já ne. No, ty máš broďáky. Já mám broďáky, nebo Tonda je teď má.
Ale jestli to, tak oni dochodí se za oce ze 100 funtů. Mám. No fotku. Jedno z livestreamů tam jdu. Udělal si double společně do a já vás vyfotíme. Já tady nemám podložku. Ne, tak tadyhle ten by to hodit a udělat si double. Kdyby vaníčky oba dva. Jo, jste vytáhli stejně. Jo, a pojďte si udělat double. Sudo. No tak. Bude teda na focení. Tady. No. No, budeme dablíka. Takže máme dablíka na kraba, viď? Přesně. A ty lidi jsme přes kopírák. Já jsem to říkal. No, to je stejný hejno, no. Čím to zachytnalo ta moje sračka, no. No jo. Jo. Se chytil. Jo, dobrý. Jo, výborně. Máš ho? O tak. Kupni si čelovku. No. On se mrzne. Ani. Jo. Sýr. Jednu. Super. Beton toho má většího. Už tady jedou, vole, To je ty. jasný, ne? To víme. Super. No dneska samý večer překvapení. Samý večer překvapení. Ale tak krafík tady jako neskutečně neuvěřitelně bojuje. Průsery na světě. Přišel ne akorát sem a rozjel jsem. A pít, vidíte? To nevypadá, no.
Že jo, to je ta moje modlitba, jak jsem tady zamával, řekl 20 kožer. Kamera, střih, klapka, jedem. No tak. Mu to nelíbí, hajzl. No tak. No, tak takovýhle vyseček. To máš taky, jo. Ano. Takže ho pustíme. Ale tam nemá jízdu. Jedou se. Jedou, no, jede, no, to letíme. Už já jsem, vole, nějaký metr dál. Ale teďka projíždí to hejno, ten dostal jízdu, ten jde teďka. Tondy Scarp v bojovém režimu. Kam projíždí to hejno? To by to zebrali ty Tondovi? Mě to objede. Přijde to Ukrajincům. Ty to zmasej. A ti to zmasej, přesně. Už mají jedou zírku, veď. Mhm. Jak jsou očekávání. Já už jsem měl taky takový ťukanec jeden, jak jsi bral tu rybu. Tak mistr Podběrák jde za chvíli do akce. Tenhle víkend jenom podebírá ryby. Mě to baví. Já to mám teď jako sport. To budu dělat závodně, tak.
Odebírání ryb na čas, jo. Vám to vytáhnu, pane mistře. Tak za každý vytažení ryby 50, viď? Tu vám to beru čas 300. Víc? On tam mi vrátil 50, už jsem tady. Víte? Jedu do Rákosu. Přejít si pro... To je dobré. Já to chytal. Deset plus, pojď. Ty kráso. Krásný kapr, ty vole. Hoši, to je na Wagnera pěkný. Ty vole, ten je... Hoši, ten je 110. Já jdu pro ně. Jdu pro váhu. Už je pohodě, jo. Vyhodíme ho do vaničky. Vyhodíme ho do vaničky. Kamaráde nemá tak. Hele, ty máš taky. Dámy a pánové. Já ho zvednu a... Ty kráso, ten je obrovský. Ten je dobrý, dobrý. Taková 16, 17 už. Jo, dobrý, dobrý. No, tak ne. No, tak. Jdu. Ty vole, chtělo by to vodu asi. Jo, donesu. Jak jsem ti pohodil ty pruty, jo? Tady to máš. Ty krávo. No teď už sluníčko nemáš, vidí, jako je to... Ale teďka už je to dobrý. Počkej, já ho poleju. No. Tyhle, ten bude mít tak 17. 90 centiáků minimálně. Má takových 17, 16,5, 17 kg ten kapr. Ten je prakticky skoro přes celou vanu. Jo. No. Ještě jsme ho nevážili, protože spadla nám vanička. Nebo na podložku. Ty vole, ten je. No tak. Narovnej se. Jak pruží, tyjo. Podělej. Tak. No, já ho ještě nechám trošku toho. Vycukat. No. Tak. To je jak je před... Ten je krásný. Ten je brutální. Ten je nádherný. Má takových 17 kg, má 16. Ty vole, ale 17. zvednou, vole. No, Ale další průběh. je tam. Jo, prostě jo. No. Dobrý, jak se vás stáhnu. Ty vole, no. To je voda. To je neskutečná ryba. On
vidíte, jak se kroutí, ty vole, tak... Ani kůžně. Hoď tam dovnitř ten sák, aby jsme ho mohli zvážit. Počkej, jo, máš zase hoď. Ano, za mě. Tohle je brutální prostě. Osobáček, že by, ale je to možný. Tady odsaď 100%. Tady jo. Tady mám tak, ale já odhaduju mezi 16 a 17. Máš ji minulou? Jo. Vydržte. Takže nějaká 15. Jo, přesně čistých 15. No jasně, 15 kilo, no. No, protože kilo... Kilo 20 má vanička. Kilo 26. Jo, podložka. Takže 15 kilo. 15 rovných. Gratulace. 15. A budeme pustit. Já si fotky. Jo. Ty vole, luxus. Akorát dopustíme asi tady, ne? Protože on tady má ten vasec. On už nemá, už má 1,26, jo, 15 kg, no. Tady měli do Broďáku a tady se s ním vyfotil hurá kosy. Změřte ho, Honzik. On ten má tak 90. Tak 90, no. Ale pěkně tlustě očkej, vykrmeně očkej. jo. No běž. Jo. Ještě jednu, jo. Jo. Normálně to je úplně nová věra, ty vole. My jsem to chtěli sbírat. Stáhnu prut, ty vole, a přicházím k prutu a ho se to rozjelo. To bylo zase taky nějaký. No. Nevadí. Ale to nebylo asi 15 minut.
je menší než tam ten, ale taky ty kolik. Jo, to bude mít těch 12 určitě. Hej? Jo. Skoro 90, tam ten měl přes 90. Mám přines A tu tenhle váhu? není tak vykrmený. Mám přines tu váhu? No, když taky přines, zvážíme to jenom v ruce. Kde mám montáž? No, to on celý zamotaný tam nějak. Jo. Dej brdo. Jo. No, on na tom leží. No to chycený. Moment. No to chycený v tom saku. Jo, teď se to zachytlo do saku. Ona tady se mrzká, tak... Ale to vůbec tady takový omotaný kolem. Ty vole. Teda, zase. No, dobrý. Já mám tady. Tady držaj. Vezmu telefon. No tak. No, kapánu to polej teda. No, dobrý. Je. Takovýhle kapřík. No. Je menší teda než tam ten, ale je taky krásný. Máš 3. No. Tohle, tak ho zvážíme. Kolik tam je? 10,46, tak 9,20. No to lítalo hrozně, jak si vyšlo. 9,20 kg, no, krásný kapřík. A jestli tam, Jirko, ještě seš, tak to je na tvoji kuličku. Opět. Počkej. Jo, jsem